Já vám přeju krásný den u dnešního vysílání, které bude na téma, které se může stát velmi těžké, velmi složité a možná i bolestné pro mnohé z vás. Je to téma, jak se postavit k traumatu, jak ho vlastně chápat, to trauma, a hlavně, jak se ho v dospělosti zbavit. Vy jste toto téma vyhlasovali nebo přehlasovali v mojí anketě na Instagramu, kde jsem se ptala, které téma byste chtěli vysílat v tomto týdnu. A já jsem si uvědomila, že spousta vašich dotazů a mailů a bolestných příběhů, které mi chodí, zkrátka vaše řádky, které mi chodí, velmi často nějaké trauma, nějaké skryté trauma tady v duši z dětství zahrnují. Takže si myslím, že tímto tématem otevřeme nejen něco ve vašem energetickém poli, ale v zásadě tady můžeme otevřít i v komentářích diskuzi, protože lidé mají velmi často chuť trošku tak nějak jakoby paušalizovat a myslí si, že trauma, to, co je pro ně traumatem, by mělo být traumatem i pro ostatní a nejsou schopni z tohoto slevit. Nejsou schopni pochopit, že zatímco třeba pro ně bylo bolestné trauma, že jako děti někdo byl nebo fyzicky napadal, tak pro jiného může být traumatem něco, co jim se zdá v porovnání s tím, co prožili oni, méně bolestivé. Jenže každá bytost, každý člověk, každý jsme jedineční a každý máme jinde tu hranici, kdy něco sneseme bez nějakých větších následků a kdy to zkrátka nesneseme, nebo zkrátka, kdy ty následky jsou potom tak hluboké, že se s nima musíme popasovávat v dospělosti a někdo to i vzdává, protože má pocit, že už to ani nejde. Takže já bych vás v první řadě chtěla vyzvat k toleranci, pokud někdo bude mít chuť se svým traumatem tady svěřit nebo napsat, jak se ke své bolesti postavil. Samozřejmě můžete psát i obecně, nemusíte psát přesně, o co šlo, protože to jsou věci veskrze pro mnohé velmi intimní, ale někomu právě to sdílení ve skupině lidí, kteří jsou prospěšně naladění a kteří mají chuť druhé spíš inspirovat k nějaké prospěšnější akci a ne je devalvovat nebo ponižovat vlastně to jejich trápení, tak jim to může pomoct. Takže dnešní vysílání bude takové pro mnohé možná hořko sladké, ale já pevně věřím, že se dobereme společně k nějakému závěru, který vám osobně na té vaší cestě může pomoct. Ještě bych chtěla říct, že traumatem můžeme chápat cokoliv, nemusí jít pouze o věci, o kterých se často v médiích mluví, například pokud někdo prošel bitím, fyzickým napadáním, verbálním ponižováním, pohlavním zneužíváním a tak dále a tak dále. Traumatem může být vlastně cokoliv, co se nějakým způsobem vrylo do naší dětské duše a neuměli jsme to zpracovat a od toho bodu, co se to dělo, se v nás rozjela taková reakce a odvíjely se tam body, o kterých budu za chviličku mluvit. Takže ještě jednou vám přeju krásný den u dnešního živého vysílání, které se bude točit kolem našich vnitřních bolestí, kolem traumatu a hlavně kolem toho, jak s nimi naložit, abyste nějakým způsobem mohli s čistým štítem ten váš život prožívat dál, protože z mého pohledu je každého dne, kdy se to tak neděje, veliká škoda. Víte, hodně lidí píše, že se bojí lásky, že se bojí někomu důvěřovat, že se zkrátka bojí někoho milovat, že se bojí, že by se to potom nějak zvrtlo. A vesměs toto se odvíjí od toho jejich zážitku, který měli jako děti. To znamená, pokud jste jako děti prožívali něco, co vás bolelo, co jste vnímali jako utrpení, co jste neměli pod kontrolou, to znamená, nemohli jste si to vybrat, byli jste do toho nuceni, byli jste pod tlakem, z čeho nebylo úniku, jste měli jakoby pocit, že z toho zkrátka není úniku a že to musíte zažívat pořád dokola a dokola.
Tak pokud něco takového jste prožívali a pokud jste ještě k tomu dostávali nějaké podmínky, to znamená například mlč, jinak bude trest, nebo udělej to, jinak nastane trest a tak dále, tak se vám trošku deformoval pohled na slovo láska. A teď nemyslím jenom lásku na té intimní rovině, ale myslím slovo láska tak a ze vším, co všechno zahrnuje. To znamená láskyplné vztahy s přáteli, se sourozenci, s rodiči, s kamarády, partnerské vztahy a tak dále a tak dále. Ve chvíli, kdy máme obavu z lásky, tak bychom měli otočit náš pohled zpátky do našeho dětství a zeptat se, proč se tomu tak stalo, proč to tak máme, proč máme pocit, že láska v tom našem dětském mozku zůstala jako něco, co bude nepříjemný, co bude bolestný, co bude nás někam manipulovat, nebo že nám bude něco nutit, nebo že skrze ní budeme muset něco dělat, co jsme vůbec dělat nechtěli a co dělat nechceme. Pokud tam je tato spojnice, my si jako dospěláci opravdu často neuvědomujeme a zkrátka máme jenom ze vztahu strach, nebo vždycky máme pocit, že ten vztah spěje ke stejnému konci, kdy nám někdo ubližuje a tak dále a tak dále, tak bychom měli pochopit, že to, jak řešíme strach, je také odrazem toho, co se nám dělo jako dětem. Protože když budete mít jako dospělý člověk strach, tak máte tři možnosti. Buď utečete, o tom mluvil jeden velmi známý český psychiatr v jednom krásném podcastu, buď utečete, nebo se bráníte, to znamená nebo útočíte, anebo skameníte. Pokud jste malé děti, to znamená bytosti, kteří žijí doma, jsou vám 4 roky, 5 let, 6 let, 7 let, to je jedno, jste pod vlivem nějakých nejbližších dospělých osob, tak ve chvíli, kdy se toto děje, tak utíct si nedovolíte. To vám strach nedovolí, zkrátka to nezvládnete, nemáte kam. Jako malý dítě si neumíte představit, že byste měli někam utíkat, i když vlastně byste chtěli. Neumíte útočit, protože ten agresor samozřejmě, ať už útočí verbálně anebo fyzicky, to je jedno, tak je dospělý a vy jako neútočíte. A nebo když útočíte a dostanete za to párkrát nějaký tvrdší trest, tak si to potom už rozmyslíte. To znamená, že vám zbývá ta třetí možnost a ta je, že skameníte. Když jako děti čekáte vlastně na to, co znova přijde, to znamená, ať už se děje to, o čem jsem mluvila. To znamená, že se rodiče hádají, pak vás někdo napadne, nebo vás někdo bil a pil alkohol, nebo vás někdo zneužíval, nebo vás někdo ponižoval. Zkrátka, vy už víte v tom mezidobí jako dítě, na co čekáte, tak z toho máte hrozný strach. A když to přijde, tak zkrátka strnete, skameníte. A tato reakce se časem, tím, jak se to děje pořád dokola a dokola, propisuje do vašeho podvědomí. A pak jste dospělí jedinci a přijde nějaká maličkost, třeba někdo se vás nechtěně i nechtěně nějak dotkne, nebo to myslí úplně jinak, než to myslel ten agresor. Chytne vás třeba jemně za ruku, nebo ženám třeba partner sáhne na poprsí nebo na zadek. Zkrátka jakákoliv maličkost, která vám připomene to, co se dělo ve vašem dětství, nebo na vás partner zvedne hlas trošku, jo? Nebo jakoby máte pocit, že se vás snaží do něčeho natlačit, tak to vytáhne tento vzorec z toho vašeho dětského podvědomí, které tam je v tom našem vnitřním dítěti a udělá z něj aktuální věc. To znamená, vám ty osoby splynou, máte černo před očima a strnete. Máte strach. Najednou ve vás něco volá jako alarm, dávej pozor, SOS, a opravdu leckdy ten člověk s tím nemá, ten dnešní člověk, ten aktuální, který to spustil, aniž by to věděl, tak s tím nemá vůbec nic společného. A to je samozřejmě těžký si pro lidi, kteří něčím takovým složitým prošli, si uvědomit. A ta startovní čára k tomu, aby vám bylo lépe,
je to pochopení, kdy musíme přestat paušálně hodnotit lidi. To znamená, je nutné pochopení, že ten, kdo to dělal, nebo ti, kteří to dělali, jsou úplně jiní lidi než ten člověk, který teď je vedle nás a opravdu se třeba snaží se na té velmi niterné úrovni dostat k vašemu srdci, snaží se vám pomoct, ale vy nejste schopni ho tam pustit a nejste ani schopni adekvátně reagovat a proto se radši uzavřete do sebe a jste sami se sebou. A máte pocit, že to je jakási výhra, protože ve vašem podvědomí je vzorec, pustím někoho k sobě, on mě zraní, bude mi strašně, bude mi dělat to a to. Ale už si velmi málo kdy takový člověk jakoby připouští možnost, že by mu bylo mnohem lépe, že pokud by tam někoho pustil, kdo za to stojí, na jakékoliv úrovni, tak s ním po boku, pokud ten člověk je jiný člověk a myslí to dobře, by mohl mnohem lépe čelit i právě těm svým hrůzným zážitkům z té minulosti a mohl by pochopit, že slovo láska nebo láskyplný vztah může být i o něčem úplně jiným. Ale to by tomu musel dát tu šanci. Jde o to, že musíme oddělit to, co bylo, od toho, co je nyní. Jo? To znamená, ta startovní čára je pochopení, že každý ten člověk je někdo jiný a potřebujeme oddělit nějakou osou to, co bylo a to, co nás zraňovalo, od toho, co je nebo bude a co už by se mělo odvíjet jinak. Protože pokud vy na to budete reagovat pořád stejně a budete dělat pořád stejný jakoby kroky, to znamená, že si řeknete, že to za to nestojí, že nemůžete budovat přátelství, že se nemůžete otevřít, že by ten člověk toho využil, že by vás zranil, že by vás opět obtěžoval a tak dále, tak nebude vám lépe. Jo? Budete víc a víc zavření a budete v sobě víc a víc pěstovat podhoubí, které vůbec není pro naše podvědomí prospěšný. A jak to teda udělat a hlavně, co nám hrozí, pokud to neuděláme. Víte, my když máme tuto zkušenost a jsme traumatizovaní a jsme už dospěláci, tak v nás to trauma roste. Ono bobtná. Ono každou jednou zkušeností, kdy vy někoho jakoby odstrčíte, a utvrdíte se v tom, že jste se vlastně ubránili fiktivnímu něčemu, co vy jste si v mozku spojili s tím, co bylo, tak máte jako pocit, že děláte dobře. A každou touto zkušeností se uzavíráte víc do sebe a ta bolestná zkušenost ve vás bobtná. Ona prostě roste, je to jako kdybyste ji hnojili. Hnojili svými přesvědčeními, že to děláte dobře, že toto je to, co máte dělat. A když se toto děje, tak se v nás odvíjí 5 velmi neprospěšných procesů, které nám můžou strpčovat život, můžou nám velmi ubližovat a vlastně nás donutí pouze a jenom přežívat a přestaneme úplně žít. Ta první věc, která pramení z těch dětských bolestí a zranění je, že se naučíme trestat sami sebe. To znamená, my máme pocit, že když jsme se nebránili, tak věříme tomu, že si to vlastně zasloužíme. My se nedovedeme úplně jakoby vžít do toho malého človíčka, který se nebránil, protože zkrátka se bál, protože nevěděl, co má dělat. Protože mu možná někdo řekl, že když se bránit půjde, tak půjde do dětského domova, nebo že nebude mít maminku a tatínka, nebo že když to někomu řekne, tak umře maminka. Víte, tito lidé, kteří toto spouští, jsou velmi vynalézaví a to dítě mlčí. Nebrání se, bojí se, zkrátka ustrne v tom a začne si v té dětské hlavičce, aby omluvil tu osobu, která se mu snaží říct, že většinou to ještě dělá pro jeho dobro, tak v té své hlavičce to omlouvá a říká si, že asi zřejmě je tak špatné, jak mu říká ta osoba, že je neposlušné, že je nějakým způsobem vadné nebo chybující, nebo zkrátka cokoliv ho napadne a dostane se do toho cyklu, kde má pocit, že si to zaslouží. A pak vyrosteme a trestáme sami sebe těmito myšlenkami a říkáme si, že jsme si to všechno zasloužili a bohužel
což se děje potom dál, trestáme i ostatní lidi a myslíme si, že si to taky zaslouží. Protože jak to narůstá, jo, to naše trauma, jak to tam tlačí a jak nevíme, co s tím, tak trestáme sami sebe a skrze to vlastně trestáme i to okolí. Ta druhá věc, která je velmi důležitá, je, že vy, pokud jako dítě zažijete nějakou bolestnou situaci, něco, co vás zraňovalo, bolelo, ponižovalo, čeho jste se zkrátka báli, tak vy moc dobře víte, že to funguje. Vy se umíte vrátit do té doby a moc dobře víte, že to na vás fungovalo. Že když na vás ten dospělý, který na vás měl ten vliv, nebo to byl rodič, křičel, tak jste se báli. Že když na vás křičel a tlačil, nebo vám dal pohlavek, facku, nebo vás byl, tak jste udělali to, co chtěl, protože jste se báli. A vy si toto přinesete do dospělosti a stane se to, že budete chtít toto dělat i jiným lidem. Nemyslím v tom gardu, že pokud vás někdo zneužíval, že budete někoho zneužívat, i když i to se děje, ale myslím to v tom gardu, že pokud vás někdo jako by to zneužíval, utlačoval a ničil, tak vy víte, že to funguje. A může se velmi jednoduše stát, že se ocitnete ve vztahu, kde jak máte touhu se vyvarovat toho, aby někdo vás netlačil tam, kam nechcete, tak to vyděláte jemu. Vy jakoby překračujete jeho hranice, třeba víc toho člověka kontrolujete, podezíráte, hlídáte, protože víte, že to funguje. Vy víte, že když to budete dělat a když jakoby to z vás půjde s tou dominantní energií, takže to bude fungovat, protože si opět pamatujete, že tak to bylo. A pokud ten člověk vedle vás vás bude mít rád a bude třeba v nějaké závislostní citové vazbě směrem k vám, tak vás bude poslouchat. A vy ho jakoby natlačíte všude, kam chcete a budete se snažit vlastně dělat stejně manipulativně to, co se dělo vám. Ta třetí věc, která je velmi neprospěšná a též se děje, je, že budete mít v hlavě takovou myšlenku, že svět by měl být 50-50. To znamená, že budete mít pocit, že vám bylo děláno něco, co jste si nezasloužili. Jo? Že vám někdo ubližoval a vy jste přitom nic špatného neudělali. Že vás někdo zraňoval a vy jste za to vůbec nemohli. A jakmile toto v té hlavě máte a přenesete si to opět do dospělosti, tak máte pocit, že když mohli oni, tak můžete i vy. Pokud ta vaše frustrace je velká, pokud ta bolest není zpracovaná, tak si takový člověk řekne, pokud si ke mně toto lidé dovolovali, tak proč bych nemohl já? Já jsem taky nikomu nic neudělal. A nejsou schopni v té aktuální pozici, v které jsou, v té aktuální pozici vědomí, se na to podívat z jiné perspektivy. Čtvrtá věc, která je taky velmi neprospěšná a velmi rozšířená, já ji říkám odraz vodní hladiny, kdy ten člověk vlastně má pocit, že zažil něco extrémně bolestného, například na něj rodiče pořád řvali, křičeli, nebo ho fackovali, nebo mu jinak ubližovali, nebo se po něm vozili spolužáci, nebo ho šikanovali. A takový člověk jako má pocit, že on, když má děti, tak se k ním chová lépe, ale ne zase tolik. Jo? To znamená, takový člověk může mít děti a jak má v sobě nespracovanou tu bolest, tak má pocit, že když na děti jako houkne, že by měli něco udělat a oni to hned neudělají, tak se v něm spustí obrovská agrese, kdy on vlastně má pocit, že ty děti nejsou vděčný a zaslouží si trest, protože on sám vyrůstal v mnohem horších podmínkách a on přece teď jako rodič se chová takto a nikdo si toho neváží. A pokud ten člověk vyrůstal opravdu v neprospěšných podmínkách, nemá s čím srovnávat, tak jenom to, že své dítě nezneužívá nebo že nepije alkohol a nebije ho, ale jenom na něj křičí, může být jako idylické dětství. V tom jeho specifickém úzkém pohledu je to idylické dětství. A když se to dítě brání a reaguje, protože pro něj to je aktuálně nejhorší, možná věc, ono přece nezažilo to, co zažil ten rodič,
tak ta frustrace je tak obrovská z té jakoby nevděčnosti toho dítěte, že mu ještě naloží. Pak mu z toho samozřejmě špatně. Z toho jako normálnímu člověku není dobře a neuleví se mu. Ale takovýto člověk v sobě zkrátka to jakoby hnojí těma myšlenkama na to svoje dětství. A ten pátý bod je o tom, že vlastně není schopen adekvátní reakce, jo? To znamená například, když jako dítě věděl, že každou neděli se tatínek opije a pak ho zbije, tak ty dny mezi tím jakoby čekal, až to přijde. A věděl, že to přijde a věděl, že to nechce a věděl, že by se měl bránit a věděl, že by měl křičet, ale neudělá to, protože věděl, že pak přijde ještě něco horšího. Takže konsternovaně na to čeká, rozumíte, v tom mezidobí a strne, když to přijde. A v takovém člověku narůstá obrovský vnitřní stres, který nelze nějak projevit a z něj samozřejmě vrůstá do jeho podvědomí frustrace. A má pocit, že stojí za prd, protože zkrátka to dovolil. A pokud jsme vyrostli a neseme si v sobě něco z tohoto, to znamená z toho hrůzného dětství, bolavého dětství, ať už se na tom podíleli rodiče, prarodiče, učitelé, spolužáci nebo první partner, když nám bylo 13, 14, to je jedno. Víte, my pak stojíme jako dospěláci a máme v sobě velkou hromadu bolestí a my ještě, jak to nemáme zpracovaný, tak se cítíme ublížený. Jsme v roli oběti a máme pocit, že vlastně můžeme být zlí na ten svět, protože přece my jsme taky za nic nemohli a byli jsme děti a ten svět, ten vnější svět, byl zlý na nás. A pokud se nám toto děje, tak stojíme na křižovatce a je ale na nás, kam dál půjdeme. Jestli opravdu zůstaneme v roli oběti a budeme si neustále plést přítomnost z minulostí a budeme vytahovat jednotlivé bolestné vzpomínky a podle nich se teda chovat, a nebo jestli si řekneme, že to stačilo, projdeme procesem odpuštěním a vydáme se dál. Víte, mnoho lidí neví, co je odpuštění. Já jsem o tom nedávno vysílala. Takže pokud jste moje vysílání neviděli, tak vám pak dám k záznamu tohoto videa link. Ale chtěla bych říct, že odpuštění je obrovský důkaz sebelásky. Nemá nic společného s člověkem, který vám ubližoval. A jediný, s kým má společného něco, jste vy sami. Že dovedete ze sebe odpustit neprospěšné emoce, bolesti a zranění a dovolíte si vydat se do vašeho dalšího života úplně s jinou energií, s tvořivou energií a přestanete být v roli oběti, která vám neskutečně škodí. V takovém případě, pokud se proto rozhodnete, tak je opravdu striktně nutný naučit se rozlišovat lidi. Teď už nejste to malé dítě, kterému mohl někdo ubližovat, tahat ho za ruku, zavírat ho do tmy, bít ho, sahat mu na nevhodná místa a tak dále. Teď jste dospělá bytost. Ta dospělá bytost zmůže cokoliv, pokud se proto rozhodne. A první věc, která je důležitá, je naučit se odlišovat to, co bylo, a odlišovat to, co je. Jo? Podívat se na to, že člověk, který se teď uchází o vaší přízeň, chce být váš kamarád, kamarádka, partner, partnerka, tak možná je ten, kdo má vaše srdce otevřít a kdo vám má pomoct, kdo pak stojí po vašem boku a je vlastně s vámi i proti těm některým vzpomínkám, které se můžou neustále vynořovat z vaší paměti. Všichni lidé nejsou jako ti, kteří vás vychovali, nebo jako ti, kteří vám ubližovali, a je nutný si to připustit. Druhá věc je poté projít tím odpouštěcím procesem a pochopit, že nejsme špatní, že jsme si to nechali líbit. Nejsme ani nejste špatní, že jste si to nechali líbit. To bych chtěla zdůraznit. Nejste špatní, že jste nevolali o pomoc, nejste špatní, že jste to útrpně snášeli. Zkrátka, dítě nemá tolik možností, jak se bránit. A byli jste v tom sami. Ale teď už tu možnost máte. Tak se pro ní rozhodněte. Další věc, která je velmi důležitá, je
pochopení, že díky této zkušenosti můžete, pokud otevřete svoje srdce, ocenit někoho, kdo za to stojí. Víte možná, že kdybyste vašeho partnera nebo vaší kamarádku potkali tenkrát, tak byste nedovedli ocenit její stabilitu, její prospěšné naladění, její chuť vám neustále pomoct nebo vám zvedat náladu. Ale ve chvíli, kdy tady jsme a jsme po zradě nějaký kamarádky nebo po zradě našich rodičů nebo po nějakém bolestném partnerském zklamání a přijde někdo, kdo je opačný, tak si ho umíme potom hodně vážit. Umíme na něm tyto vlastnosti ocenit a to je pro náš život důležitý, protože díky tomu, že si to připomínáme a že ho oceňujeme, toho člověka, tak se ten vzorec mění. Mění se ve smyslu, že je spousta lidí, na kterých jde ledas co ocenit a že náš život nedefinuje ta zkušenost, kterou jste prožili v dětství. Zkrátka nedefinuje. Mnoho lidí má pocit, že to, co prožili v dětství a to, co jako oni teda dopustili, aby se na nich dělo v dětství, definuje jejich budoucnost. Ale je to na vás. Pokud jste dospělí a pokud se vám to dělo, tak vy se právě teď rozhodujete, jestli to bude vaší budoucnost a přítomnost definovat, anebo jestli řeknete ne, už toho bylo dost a začnete smýšlet jinak. A pokud začnete smýšlet jinak a odpustíte si a vydáte se krok za krokem k důvěře v jiné lidi a otevřete svoje srdce, aby ta láska mohla proudit směrem od vás a směrem k vám v rovnováze, tak se váš život změní a změní se definitivně, pokud tomu dáte šanci. Pokud jste doposlouchali až sem a pokud jste nějakou bolestnou zkušenost prožívali nebo prožíváte, tak si uvědomte, že jste úžasný. Ne tak, jak vás ten člověk chtěl nebo chce vidět, ale tak, jak jste. Protože tak, jak jste, vy se můžete postavit, narovnat se v zádech a říct dost. A můžete říct dost jak někomu, kdo na vás páchá něco teď, něco neprospěšného a neblahého, něco, co vám hodně vadí, anebo můžete říct dost těm myšlenkám, kteří se neustále snaží vaší pozornost stáhnout do doby, která byla před 15, 20, 30 lety a neustále se vám ten hlas snaží vnutit myšlenku, že to je tak pořád. Není to tak pořád a pokud se vy rozhodnete, tak už to tak nikdy být ani nemusí. Takže zkuste se podívat na svoji bolestnou zkušenost jinýma očima. Zkuste ji přijmout jako fakt, zkuste se s ní rozloučit, zkuste odpustit negativní emoce, které máte sami k sobě a zkuste si dát šanci na plnohodnotný život v lásce, protože každý jeden den, který tady prožíváte, odžíváte pouze jednou a je důležitý, proto, co tvoříte a co vám přijde ty dny následující. Takže pamatujte, že to, co cítíte, to prožíváte niterně a to vám bude chodit do života. Takže pokud tam nechcete mít násilníky, pokud tam nechcete mít manipulující lidi, pokud tam nechcete mít lidi, kteří po vás řvou, ponižují vás nebo vám sahají tam, kam nechcete, tak na to přestaňte myslet a svoje myšlenky a svoje pocity shrňte na jednu hromadu, odpuste je ze svého života a začněte se koncentrovat na to, co vám dělá dobře. Na lidi, kteří to s vámi myslí dobře. Na lidi, kteří vám pomohli, když jste potřebovali. Na lidi, kteří mají pro vás úsměv a dobrý slovo v každé zlé situaci. Na ty se soustřeďte, protože pak tak může vypadat i vaše budoucnost. A já vám na té cestě držím palce. A budu se těšit u dalšího živého vysílání, které bude už příští týden. Děkuju, že jste dneska přišli. Doufám, že moje povídání ve vás spustí nějakou reakci, díky které se zamyslíte nad tím, jestli opravdu v myšlenkách a v pocitech nesetrváváte v něčem, co by mohlo být dávno pryč, a co rozhodně nemusí váš život ovládat, i když vy si myslíte, že musí.
zkuste změnit názor, protože to opravdu stojí za to. A mějte se krásně.